Na louce v Minicích proběhl závod hasičů v požárním útoku. Červeno-bílé vozy sborů dobrovolných hasičů z okolních měst a obcí se sjeli do Minic. Zdejší hasiči uspořádali již 11. ročník soutěže v požárním útoku o pohár starosty města Kralupy nad Vltavou. Před startem je nutná pečlivá příprava. Soutěžící připravují na svá místa veškeré hadice, proudnice a ostatní náčiní, aby útok proběhl co nejrychleji. Po startovním výstřelu pak družstvo vyběhne a jednotliví členové se snaží co nejrychleji splnit svůj úkol. Jedni připojují hadice k čerpadlu, druzí popadnou proudnice a snaží se s ní co nejrychleji doběhnout k cílové metě. Odtud pak musí nastříkat do terče 5 litrů vody. Jak byli s výkonem spokojeni soutěžící za domácí minické družstvo? Tak šla nám voda, takže první výkon dobrý a uvidíme, jak to dopadne na druhé, ale chtěl bychom určitě lepší čas. A kde byly rezervy? Asi na vodě šla pozdě voda a když pojede dřív, tak to určitě bude lepší. A čím se to dá ovlivnit? Nastartovat dřív čerpadlo? Čerpadlo ne, ale hlavně nasát dobře vodu z kádě a pak už naplno pustit mašinu a pak už to frčí. Ne? Co vás podnítilo jako úspěšného sportovce na ledu přidat se k hasičům a bojovat s ohněm? U hasičů už jsem delší dobu, tady u Miničáků, které jsou kamarádi jak ze školy, takže jsem se k ním přidal a už pár let takhle závody objíždíme. No. Jako obvykle se soutěžilo ve 2 kolech a do celkového hodnocení se započítával lepší čas. Jak byl letošní ročník obsazen? Ročníku se účastnilo celkem 8 družstev a 1 družstvo žen. Měli jsme slíbeno zhruba 15 účastníků, bohužel někteří nemohli přijet, ale jsme rádi, že samozřejmě se zúčastnilo aspoň těch 8, takže si myslím, že docela dobrá účast. V poločase pořádáte novou doplňkovou soutěž Minická meta. V čem spočívá? Jmenuje se to Minická meta a bude se jednat o speciální lyže, které jsou upraveny pro 3 lidi a budou muset proběhnout jako je slalom a samozřejmě u toho budou mít hasičské náčiní, takže to bude i s hasičinou. Myslím si, že bude o zábavu postaráno. O zábavu skutečně nebylo nouze. Nejen při Minické metě, ale dobrá nálada panovala po celou dobu turnaje. A jak hodnotili své výkony soutěžící? Jsme spokojení, přijeli jsme sem na víkend za klukama, tak to bereme jako srandamač, takže... Jo, a jaké předpokládáte umístění? To si nehodlám tipnout. Můžou to být i lepší týmy, může se stát cokoliv, takže nebudu tipovat. Není to někdy nebezpečné mít na starost rozdělovač? Prostě proto žiju pro ten sport, akorát ten rozdělovač, jako musí se rozhrát všechno, no. Je tam i úraz, ale musí se počítat se vším. Výkony družstev byly skutečně obdivuhodné. Pokud neselhala technika, dosahovali soutěžící vynikajících časů a do poslední chvíle nebylo jisté, kdo z favoritů vyjde jako vítěz. Nakonec zvítězili v kategorii mužů hasiči z Dobroměřic u Loun. Druhé místo obsadili Želízy. Na 3. místě skončila Nela Hozeves. V kategorii žen se soutěže zúčastnilo pouze 1 družstvo z Nelhozevsi, které však předvedlo také velmi dobrý výkon.